Chcete vědět, jakou nejhezčí roli má Veronika Žilková? Zajímá vás, co vám v porodnici možná neřekli? Je vaše dítě nepozorné nebo má sklon k dyslexii? Myslíte si, že vaše dítě zlobí víc než ostatní? Chcete vědět o problémech náctiletých? Pak neváhejte a čtěte magazín Dítě. Měsíčník o malých i velkých dětech.